dovolte! Snad můžeme pokračovat. Zde, vystřelím dole! Ty budeš hrát izbu. A co je zač ten tizba? Potulný rytíř. To je ta ženská, do kterých se zabouk pěna. Co je to ne? Já nechci na ženskou! A to je malé! Nemoklínek! Když mě už rostou. Takhle. Ty spojinka volá. A to můžeš hrát klidně z patra. Jenom párkrát zařveš. No a je to. Honzo, ty nemůžeš hrát nic jiného než pěna má konec. Jsi řekla hezky. Nesved bych to líp. Já tu lágnoci jsem. Zavíže. A ty. Však jsme chcete, Elfko. Kde jsem obara? A naše královna, ať smizí on. A nebudu už s tebou sdílet lože. Ne tak z hurta, ty dámě. Já přece jsem tvůj manžel. Ty mě urážíš, Matykáno. Bude to jen výplod tvojí ješitnosti. Ty křivdíš mě a věř, že je to zlosti. Jdi odsud. Přestaň za mnou lézt. Kdykoliv tě vidím. Dělá se mi mdlo. Mě zase mdlo, kdykoliv tě nevidím. Dost. Hned uviděl tu dívku tady, vlastně. Nežli jde ona po něm, ať po ní blázní on. Proč jednou nespojí tvé srdce a umí? Že láska ví, jak to láska myslí. Já vám to nechci brát, milost paní, ale zrovna rozumný mi to od vás nepřijde. Mistři od řemesla. Vybrali, aby v noci slunovatu se hráli o lásce divadelní hru pro přízeň Bohu. Lásko moje. S čím srovnal bych tvé oči zářící. Však řekni, proč jsi mě vlastně opustil. A je to tady. Přiznej se, Lisandře. Slucho! Ty hade! Tak si už vyplazit a ukrásny Sandrovo srdce! To není pravda! Pravda? Tak směšné to zase není. No ale milovat osla. Pustí. Jak často slýcháš plák můj z jihu, když místo pyrama líbám tvé cihly i maltu. Ne, Katňátko,